Čím ti poslouží? Tohle bejval lom? Ne, vysutý zahrady babylonský. Samozřejmě, že to byl. Bral se odsud kámen na stavbu. Jak se hrad dostavil, tak se z těch dob už tu nic nezbylo. Jen ten starý blázen, co se nám pořád... Jakýho blázna si myslel? Ale slyšel jsem, že tu v lomu dělal kameník. Ve vesnici se povídá, že si s kamarádem šetřili. Ten, co věděl, kde mají peníze ukrytý. Od té doby tu ten druhý chudák přespává. Dočista mu z toho hráblo. Dědek prašť. Tak opravdu. Tu bude stříbro toho starého kameníka.